Takže ahoj, my vás tady zdravíme, já jsem Míra, to je... Já jsem Dan. Daneček, přesně tak. A dneska je 7.9.2025, je září a my si prodlužujeme léto tím, že... Jedeme na dovolenou. Správně. A teďka jsme kde, Danečku? U benzíny Orron. Tak, a co budeme dělat? Mít auto. Správně. Umyjeme auto, ať nejedeme špinavý. Jo. Takže dneska večer v 9 hodin vyrážíme na cestu. Jako pokaždý jedeme na noc, aby se nám ta trasa utíkala co nejrychleji, protože... No. Aby mohl spát náš malý Míša. Správně, aby mohl spát náš malý Míša. Aby tatínek z toho neměl nervy. Ne, jezdíme na noc schválně takhle, aby jsme mohli být už hnedka ráno v Chorvatsku, aby jsme si mohli moře užívat, co nejdýl to jde. No, to jo, no. Takže takhle vypadá auto před umytím. Dáme mu trošku té péče. Tak máme tady malýho pomáhače. Tak Danečku, druhý zrcátko, jo? Tak, pojď. Už máme zatím umytý kola. Tak uvidíme. Kola jsou hotový. Tak. Teďka trošku odstraňovače hmyzu. Tak, dobrý Danečku. Tak. A pokračujeme dál. Tak, máme daný vosk. Auto navoskovaný, připravený. Vyjď Danečku. Tak za chvilku dáme finální oplach, vysušíme to a dáme nějakou ochranu na lak. Co Danečku? Pak to bude čistý. Ano. Tak. Máme opláchnuto. Teďka malý pomocník pomáhá s tím, aby se to vysušilo. Jde to? Musíš to Danečku tahat. Ne takhle, ale stáhnout vždycky. Tak. A vždycky to musí stáhnout. Tak. Tak. Ukaž, já to udělám. Ne, na kapotu už ne. Tak, ukaž, já to udělám. Tak. Šikula. Ahoj. Tak, auto máme umytý. No, auto máme umytý. Tatínek se trošku zapotil, trošku rozcuchaný je. No, to jo. Teďka pojedeme do bytu. Pojedeme do bytu pro klobouky a pak pojedeme domů. Pak pojedeme domů, přesně tak. Maminka už bude mít určitě připravený věci. No, přichystaný, já půjdu k tetě. Tak. Od 2 hodin. Ty budeš ještě k tetě páje? Jo. Budeš ještě k tetě. Jo, s Tomáškem, víc. Blbnout. No, takže uvidíme se za chvilku. Koukneme se na to, co všechno budeme mít v kufru. Máš pravdu. No a zatím, ahoj. A ještě něco? Pokud jste neviděli drona Tindu, když máte drona Tindu,
tak dejte like a odběr. A zvoneček. Naschledanou. Tak ještě nadlužím finální výsledek toho. Takže takhle vypadá auto po tom umytí. No, teď se budeme najíst a začneme nosit věci do auta. Pomalu se začneme chystat a v 8:30 vyrážíme na benzínu, kde máme sraz a v 9 hodin trada zhruba 1300 km směrem na jih Makarský.